Zdravím dámy a páni, jsem Jendro, vítám vás u dalšího gameplayu hry Far Cry 1. Takže naposledy jsme skončili na tom majáku. Poukouknem. Oh! OK. Já jsem viděl další rokalu. Musím se dostat tam. Jo, tady tou cestou. Dost v pohodě snad. Takže snad nám to tady nespadne. Oh shit. What? Určitě. Roztrhám tě. Absolutně nevím, kde jsi byl, kámo. Nevadí. Tvoje prdel zažije středověk. The fuck? Oh, to se nemusel. Okay. Tady trochu napápnem, ne? Tak. No, tak tady máme menší střihec. Tady bude menší šprajc. Pohoda. O, já můžu koukat i přes tohleto, jo. Tak to je dobrý úlet. Nicméně... Bylo by dobrý doletět sem. Yes, tak jsem zvědavý. Což asi nedoletíme, protože... Když mohli bychom, to by bylo dost v pohodě. No to letí dost dolů. To nic. Tohle je vnější obvod archivu. Snaž se probojovat do hlavní budovy. Já tam prostě došplhám. Já to prostě dám ti, kámo. Ráda. Tohle bude kurně bolet.
To se mi trošku nepovedlo, no, co se dá dělat. Zkus se probojovat do hlavní budovy, no. Dol je asi tak trochu chytrý, ne? Tohle je vnější obvod archivu. Snaž se probojovat do hlavní budovy. Tak. Budeme hrát na quick save, dámy a páni. Jen quick save. Tak tohle bude ještě dál zajímavý, dámy a páni. Quick save party. To se žralo celou staminu. OK. Tak prostě ho budu jenom držet Včko. A pak můžu si jet dolů. Ok. Oris, quick save. Okay. Quick save. Já jsem to, dámy a páni, úplně obešel. To je dobrý úlet, co? Ten si mě nevšimnul. Pohoda. OK, je tohle na quick save. Si to dobijem. Víte, co bude následovat?
mixy. Tyhle. Hoši. Ono ho to prostě nezabilo. Kolik dostal ran? Abych pravdu řekl, tak nemám prostě náboje. Absolutně nothing. Quick save. No, nějakým způsobem on mě ví. Těch lidí je tam ještě dost. Máme jasně. Bomba. Já se můžu pouze kochat. Kde ještě jeden? OK. Quick save, dokud je to vystřílený.
Já nevím, co dělat, protože nemám náboje, že jo? Že se beru nějaký náboje. Tady nikde žádný nikde nebyly. OK. Tohle by asi šlo. Teď ještě kudy půjdu? Další mrtvolka dole. Je takový careful game. No a teď nevím, jestli můžu jít tady zezadu, protože nevím, jestli tady něco bude.
Vypadá to dost čistě. Vypadá to dost čistě. Oh, safe. Okay, dostáváme se trochu do toho. O, nekeci. Nice stuff. My friends. To si neprojde. One down. To vidím. To je pro mě. Toto je hlavní budova. Vál je někde uvnitř. Zlom vás. Díky, dojle. V tom případě, dámy a páni, tomu bychom mohli pokračovat příště, takže já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Můžete lajkovat, zanechat komentář, štízdí mezi své přátelé a nechť vás cíla pro vás.